A já jsem Aki a vítám k se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Escape a budeme tady opět utíkat od bábiny. Řekla bych, že asi budeme vnuci, vnučky možná, nebo no, jenom kamarádi. Nevím. Uvidíme, co tady máme. Kuře. To je týpek, co to vytvořil, no. Jo. To kuře je dobrý, to kuře je dobrý. Tady mám dokonce fotku, okej. Okay. Okay. Jdeme sem. Looks like grandma left the... Jo, počkej, ona, jak to říct, ona nevypla kohoutek, takže voda je všude. Když skočím sem, jo, tak to můžu v pohodě projít. Jo, já jsem umřel, no dobrý. Jo, to nevadí, zkus skočit na tu druhou lampu, na tuhletu. Jo, nebo dobře, tak, nebo ne. Dobře. Ok. Prosím, řekni mi, že mám checkpoint, dočknul jsem se. To je cool. Tady očividně bábina má ráda, jak to říct, pletení. Pletení je celkem dobrá věc, teda jo. Pokud to umíte. Momentálně jsem se rozsekala ve vzduchu. Já stále nedokážu přeskočit tu podělanou vodu, já nevím, čím je problém, mě vždycky ta moje hlava se vždycky zasekne vo vršek a já tam nemůžu doskočit, já nevím, co mám dělat. Tak jdi jinou cestou? No, to nejde, když se skočíš z toho podělaného, tady tohohle, jak tam mám doskočit? Ven to nevím, musíš to nějak vymyslet, nebo my tady čekáme jinak. Už jsem tu. Dneska je brutální hnusný vedro. Mám schutí si tady zapnout větráček, ale bohužel v tom mikrofonu by to bylo... Mega slyšet. Slyšet a zároveň tady čtu historku od Iris. Povím vám historku o zatoulaném kůzlátku. Ajajaj. Zvědavá, co myslí dál. Pomoc, co? Ou. Proč je tady krev? Ne, to není krev. To je džem, no, prostě jam. Spadl dolů. Musíme asi to tak nějak tady pobejt. Ne, tam tudy nemůže. A! Kitchen. Kam jsi šel? Mě zabil ten jam. Kamže to máme jít? Jero, sem. Tam je to portne. Až kdy mě zabije jedna kapička jamu. Kapička jamu? Jo. Ok, jinak tady máme ty sladkosti od babičky, která nám je asi očividně vzala. A je mi brutální vedro, mám chuť se totálně napít, takže Vento, sakra, proč jsi tady? Já jsem se chtěla napít. Jdem. Taky to, Vento, zdržuj. A já jdu chlastat. Ne, jo. Nic takového nebude. Ano, je hrozný vedro, takže lidi opět, říkám to jako každý jiný rok v létě, hezky bumbejte, ať vám není špatně, ať vás nebolí hlava. Takže tak a já mám totální chuť se napít a totálně chuť si zapnout můj větráček mini, protože ten je úplně boží. A jaže, tvůj? Dobře, je Wendy, ale já jsem si ho přivlastnila. Wendy by zase vzal můj velký, jo, takže co si vyberete, chcete malej nebo velký? No po případě je klimatizace, ale ta ještě ve skladu. Ta jistě nebyla vytažená. Takže se těším, až bude hezky. Už ne, že zima, až bude večer, chládek, už nebude sluníčko, protože tohle je napěst. Tekutiny jsme dodali, jinak, cože to máme tady? Něco žlutýho. Šerbet. Co je šerbet? Co je šerbet? To je šerminátor. Dobře. Myslím si, že nikdo to asi jako nezná. To bychom si taky mohli pustit. Jo, no, mohli, jedno. Ale myslím si, že nikdo to asi jako nezná, což je velká škoda. Ne. Use the bubblegum to jump. Ježišmarja. Ježišmarja, to bude velmi těžké. Jde retardovaný skákání teda. A, jsem tady. Iris to zvládla jako první. Ježišmarja, proč jsme všichni černý? Já nevím, ty asi padla mě tím světlem. Jo. A to je efekt teda. Přesně ty lízátka. Musím říct, že se mi hrozně líbí, jak je to tady nasvícený. Protože každý to lízátko dává jiný odlesk té barvy, to je hustý, ale. Jo, překvapivě, když každý je úplně jiný. Ne, jasně, ale jakože to je fakt jako hezký, mi se to líbí. Jo, jinak lidi, napište mi do komentářů, kdo z vás má rád lízátka a kdo ne. Já třeba lízátka moc nemusím, takže nejsem ten typ, co by měl v držce furt lízátka. Takový to líznu si a to mi stačí. Vždycky, jediný, když... co mám ráda, tak je žvejkačkový lízátko. Dobře. No, pojď. Já jenom, že vždycky, když projdu těma dveřma, tak automaticky vždycky spadnu do toho podělaného džemu. Jo, tak bych nechtěla. Jo, my jsme totiž vešli sem do skříně a ze skříně jsme nějak vylezli. Jo. Okay. A jdeme tady do dveří. Jasně. I left a trail of cookies to find a way out. Maki, kam jsi šla? Tam nechoď za mnou. No, já vím, protože tady je právě cesta z cookiesu, my máme jít za cookiesama. A tak já jsem to chtěla jít i jinudy.
No, ne, musíme tudy. Hele, tak přes koberec. Radši, to by byla tak, to je taková pastička určitě. A to, co bylo tam? Tam se pro tebou, pod tebou tohle stalo. Propadla zem, jo? Ano. OK. Ale tam to se to propadlo, až když jsi na tom stál. Je. Yeah. Oh. Teďka bych do té vody skočila. Já taky. A je mi jedno, jak by byla studená. Jo, asi mě taky. Tak to, dáme si pak sprchu. A se postříkám rozprašovačem na kytky. Jo, a ty holky naše, úplně, aha, taky. Jo, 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 přesně tak. A my jdem sem. Ventilačka. Ventilačka, obří ventilačka. Jo. Oh. Kukísek? Ano, za kukísem musíme, no. Já nevím kudy, no. Jsi tudy? Ne, tady, počkej. Jo, tady je kukís, tady. Kuký? Jo. Ano. Hele, tamhle je konec. To bylo celkem rychlý. Jo, to jo, to mě zajímá spíš, co nás tady čeká. Kukísek opět. Aha, máme tady lávu v baráku. Očividně bych řekla, že ta babička nás nemá očividně moc ráda. Hlavně babička má nějaký dost velký teda jako barák. Jo, a hodně koček. Jo, a tak to je taková ta klasika, nevím, prostě se hodně často říká, že babičky mají rádi kočky a takhle, ne? To jsou většinou osamělý ženy. A dobře, no. Tak bereme, že naše babička je osamělá žena, no. Jo. Já nevím, máme se fakt dotýkat, já se, Je to velmi úzké a mám trochu strach, že tady se trošku sekneme. Trošku? Myslím si, že hodně. Možná jo, no já si možná asi zapnu ten, jak se tomu říká, shift lock. Tak, dobré. Jo, požádná kočka, díky kočko. Ha, a dál. Super, já jsem na tom stál a stejně jsem se zabil. Jak je to kurně možné? Musíš skočit fakt velmi, velmi dobře. Dobrý, mám to. Jo. To bylo utrpení, utrpení, trošku jsem se soustředila, takže to možná na tom mém výrazu bylo vidět. Je zajímavý vždycky, když vidím nějaký video, když si sem tam nějaký pustím, který jsem točila, a koukám na sebe, zrovna ve chvíli, proč Iris má krávu na sebe? Krávu? Proč vypadá jako kráva? Myslím jako to zvíře, jo, aby jsme si rozuměli. Yeah. Má vemeno. Tak vždycky, když se strašně soustředím, tak si vždycky připadám, kámo, ty vypadáš tak divně, když se soustředíš. Úplně takový blbej výraz mám. Já to vím, ale lepší už to nebude. Jinak jdeme? Já myslím, že to ještě nemáš. Vždyť je to konec. No, je no. Tak jsem se jenom rozpovídala, no, o mém blbým výrazu. Fakt to vypadá hrozně. Takže možná díky bohu, že Kvendovi, když točíme, tak už tam nedává moji webku, protože to je zamyšlení v jednom kuse. Jako jo, no. V jednom kuse. A momentálně jsem si všimla, že se mi poničila klávesnice. No nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, jinak Iris, ty cecky ti tam trošku chybějí. Teda, no, chápám se. Dobře. A má divnou, ježišmarja, ten chlup na té hlavě. To jo, to je hrozný, to je jak kdyby byl mimino, nebo co takový. Jo. Ta antenka prostě. Maně Homer. Ne, Teletubbies. A trošku. No nic. Iris, otázka na tebe do videjka. Co seš? Seš Tinky Winky, Lala, Po? Nebo Dipsy? No? Pojď otázka. Ježišimarja, jsou polohy. Bože můj, no nic. Já doufám, že se vám to líbilo. Od babičky jsme očividně asi utekli a podle mě možná ani neutekli, když se tak vezme, spíš nás lákala na ty kukísky. Jako jo, no. Tak bych to viděla já. No nic, my se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.